sledujete první díl soutěže Desítka Challenge. Současní hráči Dynama i jedna jeho legenda změřili síly ve vědomostní hře Desítka, kterou ve speciální limitované edici s motivy pardubického hokeje obdrží každý, kdo si zakoupí permanentní vstupenku na Dynamo do 30. června. V prvním čtvrtfinále změřili síly obránce A týmu Michal Hrádek a někdejší legendární útočník Vladimír Martinec. Doplňte křestní jméno klubové legendy. Tak já začnu Horimír Sekera, Horimír starší. Horimír, ano. Já si myslím, že vím pana Viléma Vejse. Ano, právě. Já musím tady Nová Kýří. Ano. Já se teda s dovolením vezmu vás, pan Martinec, Vladimír Martinec. Správně. Já jsem teda šťastný, Bouslav. Ano. Já ještě vím pana Stanislava Prýla. Já vím Šejba, Jiří Šejba. Já bych řekl Jiří Dolana tady. Já bych Paleček Josef. Tady si úplně právě nejsem jistý. Já bych řekl Jiří Nadrchal. A Vladimír, takže. Takže gratuluju. Díky. Do semifinále postoupil Vladimír Martinec. Pokud chcete znát další vývoj Desítka Challenge, sledujte sociální sítě a YouTube kanál Dynama Pardubice. Hru Desítka s motivy a tématickými okruhy o pardubickém hokeji můžete získat při zakoupení permice na Dynamo do 30. června.